Ahoj všichni! Také vám doma zbyly 2 ponožky, které nemáte do páru? Já vám dám tip, jak je využít. Vemte 2 ponožky a ustřihněte jejich přední část. Já už jsem to udělala, abych nezdržovala. Vezměte si jednu ponožku a jakoby ji překryjte tou druhou. Má to vypadat nějak takhle. Potom začněte ponožky rulovat. Aby z nich vznikla taková pomyslná gumička. Pak si stačí jenom udělat culík a gumičku na ně jakoby navlíknout. Potom gumičku celou pokryjte vlasama. Až to budete mít, mně se to teda moc nepovedlo, tak si to zagumičkujte. Ostatní vlasy okolo toho obmotejte. Až to budete mít, připněte to sponkou. A je to. Máte z toho takovou pomyslnou slepičí. No, vy víte co.